Takže já vás tady vítám, pěkný večer přeju, nebo podvečer spíš, když tak koukám ven. Tématem této přednášky je co nového v Javě 11. Začneme od devítky, to projdeme, devítku možná znáte, desítku taky, jedenáctka vyšla nedávno, ale v té desítce a jedenáctce nejsou téměř žádné takové důležité změny. To hlavní se událo v devítce, tak začneme od devítky a na tom si ukážeme nějaký ten postupný vývoj za poslední zhruba rok a půl. Jinak já se jmenuji Lukáš Jungmann, jsem ze společnosti Oracle, kde pracuji na pozici vývojáře. Mezi mý hlavní projekty patří, nevím, jestli znáte třeba projekt EclipseLink, což je JBA, Java Persistence SBI, kde jsem spec leadem jsem taky na JaxWS, což jsou Java Web Services. S tím souvisí taky Sage, částečně JaxB, mimo to JSONB a ještě nějaké další technologie. Předtím, než jsem se věnoval tady tomu Java EE světu, nebo teď Jakarta EE, tak to bylo projekt Metro, s tím souvisící Glassfish a předtím NetBeans IDE. Safe Harbor Statement, to je něco, co vždycky musím zmínit. V podstatě je to pouze obecná vize produktu, není to nic, co když řeknu, že třeba bude, tak se stát to vůbec nemusí, tak abyste o tom věděli. A taky mi nemusíte vůbec věřit tomu. Tak na úvod. Když jsem přemýšlel, co takhle úvodem zmínit, tak jsem si vzpomněl na to, jak jsem před lety, asi tak před 10 lety, dostal za úkol spočítat množství řádků kódu v NetBeansech a rozdělit to na komentáře, na kód, na programovací jazyk a na takovýhle věci. Samozřejmě chtěl jsem to dělat v Javě, ale přišlo mi to jako strašný overhead. Přeci jenom něco, co mi spočítá počet řádků kódu, na to musí existovat nějaký skript. Jo, to musí jít nějak jednoduše. No a tou dobou získával na popularitě jazyk Groovy. Setkali jste se s tím někdo? No, je to v podstatě programovací jazyk, který je postavený nad Javou a přidává tomu nějaké další vlastnosti. Z těch zajímavých, které já jsem potřeboval, byla velice snadná práce s regulárními výrazy. Možnost mít to napsáno jako skript, to znamená, nemusel jsem řešit překlad velice rychle, jsem byl schopný prostě pracovat s tím jak se skriptem, jak v Bashi. Prostě napsal jsem řády kódu, nemusel jsem řešit kompilaci, nic. Nemusel jsem deklarovat proměny, typy proměných. Nemusel jsem používat středníky. Což bylo strašné urychlení, protože kolikrát se stane, že člověk píše, zapomene na středník, napíše ho někam jinam a zdržuje ho to. Takže tohle se mi tak urychlilo práci trochu. No a někdo si asi řekl, že by to bylo fajn mít v Javě. Takže teďkom jsem schopný udělat třeba něco takového. Jo. Prostě jednoduchý bashový skriptík, že jo? Nevidíte, že jo? To je fajn, tak to změníme. Počkat. Takhle. Taky nic? Jo, tak teď už jo. Jo, tak ještě jednou, tak jsem schopný udělat tohle. Jo, jednoduchý bashový skriptík. Otázkou je, jak vypadá, co v něm je. Tohle se nám umožňuje Java 11. Napsat si jednoduchou třídu s jednoduchou main metodou, kterou jsme schopni pustit jako skript. Samozřejmě
nemusíme to mít jako skript, jo? Můžeme to mít jako jako Java soubor. A nemusíme to kompilovat. Nemusíme dokonce ani ve zdrojáku vidíme, že to má nějaký package, nějakou definici balíčku. To stejný, ten Java soubor má definici balíčku, ale nemusíme tomu příkazu Java dávat žádnou class path, nemusíme tomu dávat package name, když to chceme pustit. Vypadá to celkem pěkně a možná takový použitelný na nějaký rychlý skriptování, že jo? Na něco takového. No a teď si povíme něco o tom, jak jsme se k tomuto dostali. Takovým programem, nebo čím bychom měli projít na této prezentaci nebo přednášce, je povědět si něco o tom, co novýho v JDK 9, 10, 11 a nějaké otázky, možná odpovědi. Když budu vědět, odpovím, když nebudu vědět, odpovím, že nevím. A nebo vás odkážu na nějaký zdroj, kde by bylo možné odpověď najít, anebo ji zkusíme najít. Jak jste si všimli v úvodu, snažil jsem se mít nějakou ukázku připravenou. Celá ta prezentace je stavěná tak, aby byla pokud možno co nejvíc interaktivní. Jo, ty slajdy, které mám, není jich moc, jsou to spíš jenom takové body, o kterých si můžeme něco povědět. Pokud by bylo něco jiného, co by vás zajímalo, můžeme klidně skočit někam jinam. Nebo kdykoliv mě zastavte, přerušte, ptejte se. Nemám nic proti tomu. Tak začneme asi devítkou. No a takových těch pár věcí drobných, které jsem vybral, které by stály za to zmínit, co bylo novýho v devítce, je nový verzovací schéma, modul systém, multi-release jar, změny v jazyce, JShell, nějaké nové metody v collectionách, ve Stream API, něco o HTTP2, něco o JavaDocu. Uvidíme, co stihneme, co vás bude zajímat, nebude. Když tak můžeme něco vynechat, naopak něco přidat, není v tom problém. Další věc, co bych rád zmínil tady k tomuhle, všechny ty věci se od té devítky nějakým způsobem vyvíjely dál. Jo, to znamená konkrétně třeba tady ten version string schéma. Oni to sice zavedli v devítce, ale v desítce to zase změnili. Jo, a takovýchhle věcí, které v devítce byly přidané nebo udělané, v desítce třeba nějakým způsobem poupravený a v jedenáctce třeba zahozený nebo předělaný úplně, takových je víc. Týká se to třeba toho HTTP2 klienta. Ten začal vznikat v Java SE 9. Bylo velkou snahou ho prostě v tom Java SE mít, ale nakonec se to asi nějak nestíhalo nebo prostě z nějakého důvodu před releasem byl odstraněn z veřejných balíčků, s tím, že to není úplně asi tip-top. Nějakým způsobem se to vylepšilo v desítce, no a v jedenáctce se to úplně přepsalo a udělalo se z toho standardní modul. Tady je vidět prostě, že nějaká feature, nějaká vlastnost se od devítky mohla do té jedenáctky úplně překopat, úplně zahodit nebo udělat znova. Jedna z takových věcí je i ten version string, schéma version, verzování. V podstatě, co je důležitý, tady z pohledu té devítky a dál se nezměnilo, je to, že formát odpovídá tady tomu regulárnímu výrazu. Může být libovolné délky to číslo. V
V podstatě devítka říká, že by měly být tři komponenty. Jedna odpovídající major, další minor, třetí security. A bylo tady pravidlo, že security verze a minor verze mezi sebou nemají žádný vztah. To znamená mimo jiné to, že všechny lze pouze zvyšovat. Takže když mám nějakou verzi třeba 9.0.1, a zvednu minor verzi, tak musím použít 9.1.1. To security číslo musí vždycky zůstat alespoň stejně vysoké, jako bylo předtím. No, to odpovídá to nějaké security verzi. No a potom to je číslo verze a version string je prostě potom nějaké to číslo s případným identifikátorem, jestli to je nějaký pre-release build, nějaký development build nebo nějaký release build číslo 49 nebo něco takového. Jak to vypadá v reálu, se můžeme podívat. Jo, tady vidíme Java SE runtime, Java version 9.0.4. 9 je major, 0 je minor, 4 je security. Žádná další verze nebude, nebo neměla by být. O tom proč nebo co si povíme v desíce. Asi největší změnou, takovou nejzásadnější, a to proč ta devítka, respektive šestka, trvala tak dlouho, je modul systém. Ten se začal připravovat už s tím, že měl být snad někdy ve verzi 6 nebo 7, ale postupně prostě byly jiné priority, něco jiného bylo důležitější a tak dále. Až nakonec prostě to skončilo v devítce. Je to asi ta nejzásadnější změna, největší, nejvýraznější a svým způsobem taky hodně devastující pro mnoho aplikací. Ten modul systém je postavený na takzvaných modulech, což je něco jako jar, který obsahuje nějaký extra deskriptor. Ten deskriptor říká, co můžou vidět ostatní moduly. Je to, jestli znáte OSGI, třeba jak funguje OSGI, tak něco velice podobného, nicméně cílem nebyla kompatibilita s OSGI. OSGI umožňuje některé věci navíc, některé věci neumí. To stejné, třeba Maven umí taky nějakým způsobem pracovat, jakoby při vývoji aplikace lze mít v nějakých modulech a nějakým způsobem s tím pracovat. Ale nebylo to postaveno tak, že Java SE 9 nebo respektive ten Jigsaw, ten modul systém se musí přizpůsobit těm nástrojům, ale přesně obráceně. Třeba Maven má velice dobré verzování. Jedním z bodů tady toho modul systému, který nebyl nakonec dodělán, nicméně nějaká jakási taká podpora nebo příprava na to tam je, je právě verzování těch Java modulů. Dobře, pojďme si to radši ukázat na nějakým příkladu, to bude zajímavější než nějaký slajdy. Vidíte to tady? Tady asi není nic moc zajímavého. Ale tohle jsou NetBeans 9, jsou to ty pod Apache licencí už, doufám. Jo, jsou to NetBeans 9.0, běží mi na 11. NetBeans obsahují demo projekt, který je což je nějaká anagram name, nějaká taková hříčka jednoduchá, nějaký anagramy, je to nějaký UI s tím, že hádáte tam slova, co vám to nabízí. No a jeden bývalý kolega to předělal právě na Java 9, na ten modul systém.
A tady je jedna z možností, jak to udělat. Nedmínci na to mají takovýto projektový typ, kdy vytvoří prostě nějakou jednu strukturu, která obsahuje jednotlivé moduly. Samozřejmě je zde modul info, což je deskriptor toho modulu. Ten říká, jaké další moduly potřebují, případně co poskytují dál, případně, že svoje balíčky povolují používat pouze některé balíčky z jiných modulů a takovéto věci. Tam se, kdo zná Maven? Tak jistě víte, že tam je možnost mít různé optional dependencies a nebo compile time dependencies a runtime dependencies a takovéhle věci, kdy v podstatě můžu říct, že mám nějakou knihovnu, kterou chci použít pouze pro kompilaci, ale nechci ji předávat dál. Že za runtime ji mít nemusím a umím fungovat. Tak něco podobného lze docílit i v rámci toho modul systému s použitím klíčového slova static. V tu chvíli to zkompiluji, ale za běhu to nemusím mít, nemusím použít. Když to pustím, tak uvidíme, co se stane, tak mi to spadne. Ne, nespadne, hleďte, tady to je. No, nějaká jednoduchá aplikačka, nějaký zvíře, to by mohl být pes. Jo. Takže jo, takže to funguje. Jestli budou to tady ty moduly, to je něco podobného, jak má NetBeans platforma ty moduly, tak to je zhruba takhle něco jako stejným způsobem udělané, nebo to je... Je to úplně něco jiného. Úplně něco jiného, jako stejný to má to, že je to nějaká verze modularizace. Jo, ono těch pokusů tady o zrovna řešení tohohle problému bylo několik, že jo. Ono to je OSGI, to řeší nějakým způsobem, NetBeans to řešili nějakým způsobem pomocí toho svého modu systému. Oni, tam je nějaký to OpenID a lookupy a tady tyhle no. věci. Tohle to je zase něco jiného. Samozřejmě ty lidi se nějakým způsobem ovlivňovali, nicméně z toho Java SE pohledu byla hodně ražena taková ta věc, že to musí být nějakým způsobem zpětně kompatibilní. Mm-hmm. Jo. Tady takhle funguje ta aplikačka. A jak je to udělaný? Jako je to, vlastně mám to krásně rozdělený. Že každý ty, viděli jsme tam, že tam jsou nějaké technické jména lidí a zvířata pro každého toho poskytovatele. Tady mám vlastní projektík, který má prostě nějakou svoji implementaci těch svých slov, jo, nějaký prostě slovíčka, nějakýho providera, nějaký apičko přes service loader. Tady není použitý service loader, tady je to řešeno trošičku jinak. Service loader se řeší pomocí klíčového slova uses. A když někdo implementuje nějaký service loader svůj, tak řekne, že ho poskytuje. Poskytují implementaci tohoto rozhraní nebo abstraktní třídy touto třídou. Samozřejmě je to v podstatě blbý design, pokud to tak je, ale pokud mám cyklické dependence jako mezi sebou, tak je to problém, nebo to je čistě jenom deklarativně? Tady to myslím nepovolí. Ono to nepovolí, myslím, tady to. OSGI to tuším taky nedovolí. Tam by se to muselo řešit přes nějaký lazy, skrytý inicializátory. Asi by to nějak obejít šlo, ale to by bylo hodně špatný. Samozřejmě to bylo tady zajímavé. Se ptám, jestli je to potřeba řešit, jenom deklarativně říkám vlastně, kam ten
Package vidí. Ono tady, jakoby, ono ten modul systém nebo vůbec ta Java 9 přináší jakoby spoustu změn i v tom, jak můžu tu aplikaci mít strukturovanou. Jednou z věcí, která byla zasažena, byly zdrojové kódy samotného JDK. No a tím, že mám modul, tak se řeklo, že ten modul může mít více kořenových adresářů. Jo, tak jak v Mavenu můžu mít srdce, mám srdce main Java, srdce main Groovy, srdce main resources a můžu mít srdce main Java 9, cokoliv, tak podobný koncept byl přidán právě tady do těch modulů, kdy právě jakoby tady ty cyklické závislosti, pokud je nějakým způsobem mám, tak je můžu mít v rámci toho modulu a rozdělený prostě přes jakoby ty srdce foldery, ty source routy, ale kompilovat se mi to bude. Jo, ono, ty cyklické závislosti nejsou vůbec dobrý. Ono, tady ten modul systém vám třeba ani nedovolí mít jeden package ve dvou modulech. Jo, to je taky třeba velký problém pro některé knihovny, pro některé aplikace, které byly napsané před x lety. Jo, to je OSGI, pokud ty aplikace nějakým způsobem fungovaly na OSGI, tak OSGI je na to varovalo. Jo, že pokud byly nějaký OSGI moduly 3-4, který měli ten, obsahovali ten stejný package a člověk z toho nějakým způsobem a člověk používal nějaký ten BND plugin v Mavenu pro vytvoření manifestu, tak ho to BND varovalo, tohle to nedělej, máš tam rozdělený balíček, něco s tím udělej. Jo, takže pokud člověk nebyl blbej a něco s tím dělal, tak má usnadněnou práci tady s tou devítkou a tady s těmi moduly. Kdo to neudělal, což se nám stalo třeba v JAXB projektu, v referenční implementaci, tak tam jsme s ním měli celkem velký problém, jak to vyřešit. Kvůli zpětné kompatibilitě zase člověk nemůže dělat úplně všechno, že musí nějak zvolit nějaký rozumný kompromis. Tady modul info jsem ukázal, takový jednoduchý. Můžeme se podívat na samotné JDK, jak se změnilo. Takže tady oba dvou mám devítku. Tak šestka je moc stará, osmičku. S tou modularizací mimo jiné taky souvisela změna té adresářové struktury a toho, co v tom JDK vlastně je, jak to vypadá, jak se jmenují jednotlivý soubory a takovéhle věci. Samozřejmě měnily se nějaké nástroje, to zmíním za chviličku. Ale jedna ze zajímavostí nebo z dobrých věcí podle mě je vytvoření conf adresáře, kdy tady máme nějaké property soubory pro nastavení všeho možného. Ať už logování, nebo nějakých síťových věcí, managementu a podobně. V předchozí verzi všechno bylo ukryto někde v IRE, někde mezi knihovnama. A něco bylo například přímo tady. Takže pokud to člověk chtěl změnit globálně, musel jít takhle hluboko a tady si to změnit. Nyní už je to krásně vidět všechno v jednom adresáři. Include nic. JMods. Tohle je vlastně adresář, který obsahuje všechny binárky Javy. To, co se dřív jmenovalo RTJAR, už není a všechno bylo rozděleno tady do těch malých JMod souborů. Dotaz. No, ano. Ty JMody, to jsou vlastně zepiny, co to je? Jo. Předběhl jste mě o 10 vteřin. V pohodě.
Ten JMOD, binární formát toho souboru je ZIP. Jo, takže já jsem schopný udělat to, že teď jsem home, JMOD, tak uděláme si tady nějaký. Takže když udělám něco takovýhleho, třeba Java base JMOD, tak ono to funguje. Jo, je to samozřejmě zip formát, ale já nemusím používat zip, abych zjistil, co v tom modulu vlastně je. Byl přidán nový nástroj, který se jmenuje JMOD, a ten mi umožňuje s těmito JMOD soubory nějakým způsobem pracovat. Ach jo, nejma. Tak, JMOD, když se podíváme, co umí, tak nám to umí vytvářet, rozbalovat, popisovat tady ty JMOD soubory. Takže my se místo toho, aby jsme něco rozbalovali, tak můžeme klidně říct, že to chceme jenom popsat. Tak. A tady vidíme, co všechno ten JMOD, ten JavaBase obsahuje. Ten JavaBase modul, to je modul, který je implicitně vždycky dostupný. Obsahuje tu základní Java SE API a odpovídající implementace. Takže tady vidíme standardní JavaLang, JavaNet, NIO, nějaký JavaUtil, nějakou sekuritu, nějaký provider, který to umí. A tady jsou nějaké takové ty advanced konfigurace, kdy některý modul potřebuje vidět něco, co by neměl vidět žádný jiný modul, tak musím tomu modulu, který to vlastní, říct, že dovolují umožnit to té třetí straně vidět. Jsou to takový ty privátní exporty. Jakoby cílem té modularizace bylo i to, aby ty aplikace nebo ty knihovny měly to svoje veřejné API a privátní API. Aby prostě lidem nebylo umožněno používat prostě nějaký soukromý implementace nějakých metod a tím způsobem i zvýšení jakoby té security. Třeba hodně projektů, které jsou na Eclipse orgu, tak má dva druhý balíčků. Jedný, který se jmenují org Eclipse něco, a druhý, který jsou org Eclipse něco internal. OSGI třeba tady ty internal považuje za interní a neexportuje je do světa. Ten modul systém, pokud mám nějaký jar, který chci použít jako modul a obsahuje internal packages, tak ten modul systém je schová. Jo, to je takový defaultní nebo defaultní chování, na který je potřeba si dát pozor, že s tím internal ve jméně balíčku může být trošičku komplikace. Moduly jako takový byly rozdělený, dá se říct, na dvě části. Nebo jo. Chtěl jsem ještě ukázat, jak vypadá ten rozbalený modul. Jo, obsahuje prostě ty binární nástroje, obsahuje třídy, které jsou nutné, samozřejmě nějaký modul infodeskriptor, konfiguraci, nějaký includes, legal věci. To dneska každý vyžaduje a je dobré to mít.
a nějaký nativní knihovny. Struktura toho JMOD souboru je nějakým způsobem definovaná. A v tom JDK si můžeme všimnout toho, že některé moduly se jmenují Java, nebo začínají Javou, a jiné JDK. Rozdíl je v tom, že to, co je Java SE, a každý poskytovatel implementace té Java SE by měl poskytovat tady tyto moduly. To, co je JDK, tak to už je specificky pro tu konkrétní implementaci JDK. To znamená, pokud budu mít nějakého jiného poskytovatele Java SE, což typicky může být třeba IBM, tak oni mělo by být garantováno, že budou mít ty Java moduly. Ale už nikdo negarantuje, že musí mít taky tady ty JDK moduly. No a potom samozřejmě nějaké další vendor specific moduly, aplikace, cokoliv. Jednou z výhod tady té modularizace je, že jsme schopni udělat menší JDK. V předchozích verzích byly nějaké profily, Compact, 1, 2, 3, Full nebo něco takového. V Javě SE 9 byla přidána nová fáze. Když máme nějakou třídu, tak ji zkompilujeme, to je kompilační fáze, a pak ji pustíme, což je nějaká ta runtime fáze. A mezi to byla přidaná fáze linkovací, kterou asi možná někteří znají z C-čka nebo tady z těch jazyků. A to je volitelná fáze, kterou zavoláme s pomocí nějakého J-Link nástroje. A třeba tady na tomto anagramu, na této aplikaci, já to tady mám zaplý, tak když se podíváme, co je výstupem toho J-Linku, tak nám vznikne prostě nějaká binárka, nějaká binární distribuce, která obsahuje tu aplikaci, kterou my máme, a jenom to, co ta aplikace potřebuje. Nic víc. Takže když se podíváme tady do nějakého do knihoven, tak tady máme prostě nějaký JDK věci a máme to nějakým způsobem vytvořený a můžeme udělat to, že kde to mám tady. Anagram based J-Link anagram game bin. Vytvořil se nám tady i spouštěč, takže to můžeme takhle jednoduše pustit. No, a ono to funguje úplně stejně. To bude nějaký hry. No. Jo, je to, máme tady nějakou binárku, což je v podstatě jenom nějaký skriptík, který nám pustí příklad Java. A je to ten, který je tady, to znamená bez ohledu na prostředí, jenom ten, co jsem k tomu dodal k té aplikaci, to se pustí. Je tady nějaký keytool kvůli security. A potom vše, co potřebuji k tomu, aby ta aplikace mohla běžet. Nic víc, nic míň. Mám dotaz, no. Tady tato funkce běží čistě, řeknu už na operačním systému, kde není nainstalované VAT? Jo. Takže to je čistě, že to vyexportujete na... Přesně tak. Já mám virtuální mašinu s sebou. Přesně tak. Tohle je, že jo, teď je strašně moderní takový ten cloud a microservices a tady tyhle ty věci. No a celý tady tohle spočívá v tom, že mám nějaký Docker image, ve kterým mám nějakou binárku s nějakým entry pointem, a ten Docker image
hodím někam na klaster, nějaký Kubernetes mi to pustí a běží to prostě celý někde ve virtuálu. No a že jo, těch klientů může být víc, já tam mám jednu tu servisu a já chci, aby ta servisa nebo tady ta věc, ten Docker image byl co nejmenší. Z mnoha důvodů to můžu chtít. Jo. Můžu to chtít z důvodu toho, abych mohl rychle škálovat, že najednou potřebuju tu servisu mít 1000x, pak to chci zmenšit na 5, pak to chci na 40 000 třeba, tak je pro mě výhodný, když je to co nejmenší. Na tyhle věci se hodně používá třeba Go, programovací jazyk, který s tím Kubernetesem třeba velice dobře si rozumí, kvůli tomu, že to je v podstatě ten jazyk, ve kterém ten Kubernetes je napsaný. Takže tam ty image a ta funkcionalita je velice rychlá a tady to. No a pro Javu, když si vezmu Javu 8, že celý to JDK má nějakých 200 mega, když z toho udělám nějaký Docker image, přidám k tomu nějakou svoji aplikaci, nějaký knihovny, na kterých závisím, tak jsem najednou na 400 mega. A to už, když to dám nějaké společnosti, které platím za výpočetní čas, za množství dat, které tam konzumují, tak je to pro mě problém. Nebo může pro firmu být problém. Proto je snahou mít tady tyhle aplikace image co možná nejmenší. No a Java na to reaguje jakoby tady tímhle tím způsobem. No, prostě minimalizovat to, co potřebuji. Myslím, že o, měli by být. O, s tím by neměl být problém. Ono, abych pravdu řekl, já jsem použil ukázku tady přímo z IDE, ale můžeme se podívat, co ten J-Link vlastně umí. Pažte. Je tady něco... Ono by to mělo být multiplatformní by default. Počkej, že by to udělalo jako vytvořená aplikace, aby se zkusil na Linuxu, na Windowsu, na tohle. To se musí někde definovat, ne? To si myslím, že nepůjde. Vyplynout pro Linux, vyplynout pro Mac, vyplynout, takže... Ono tam můžou být nějaký J-Link optiony, takže tím by se dalo něco říct. Do jaké míry to jde, nebo nevím, nejde, nevím, mám jenom Maca, takže ani pořádně nejsem schopný si to vyzkoušet. Jo. Tam bude problém se systémovým volením, tak to má Go vlastně, protože má spousta věcí jako implementovaných svojích, ale to, co se šál vlastně na systém, tak se vždycky musí přelinkovat zvlášť. Takže... Já si myslím, že když to zprojujete po Windowsma, tak to poběží jenom čistě. Je to možný, to, nemám to vyzkoušený, neskoumal jsem to do takovýchhle detailů. Upřímně se přiznám. Já jsem zkoušel tady to No. No vidíte, jako ono těch věcí nových je tolik, že vyzkoušet to všechno chvilku trvá, no. A jsou přišli mě zajímavější, nebo zajímavější. Ten J-Link zmiňuji zejména kvůli té možnosti minimalizovat ten image výslednej, to, že můžu mít prostě nějakou samospustitelnou aplikaci jako takovou, a z toho, že přidává jakoby tu linkovací fázi do Javy nově. To jsou takové dvě nejdůležitější informace, které o tom chci zmínit. Nebo bylo mi pointou toho. Všechno ostatní je tak nějak navíc. Já se zeptám ještě ohledně těch vlastně Gmod fileů, tak řeší tam samým sobě ty Gmod file jako integritu toho modulu jako takového. To znamená, aby mi někdo nemohl prostě podstrčit nějakou část toho JVMka, která bude prostě nějak jako... To by vůbec nemělo být povolený tady to. Já jsem udělal hashe. Přesně tak, ono tady ty základní, ty Java, ty moduly, co jsou označený, nebo začínají Javou, tak ty by měly být podepsaný. Jo, je tam hash, všechno. Někde jsem tam našel zmínku o tom, že doporučení je jakoby všechno podepisovat. Jo, a samozřejmě dá se říct, že chci pustit jenom to, co je podepsané. Tady ten J-Link, mimo jiné, teda tady vidím takovou zajímavou optionu strip debug. Jo.
Hodně často se stává, že kód se kompiluje s nějakýma s tím pomlčka D, tuším, jako nebo debug true a tady tyhle, s těma instrukcemi. No ale právě tady pro ty cloudy a tady pro ty image, tam to nechceme mít, že jo. Těžko se k tomu dostává a tak dále a zase nám to trošičku zmenší, ty soubory. No, to by byl tak ten J-Link, J-Mod, ještě něco tady má, modul info, link time, modul info, jo. Ještě něco tady k té modularizaci, co by vás zajímalo, nebo co jsem zapomněl zmínit. Jako na tohle se přiznám, že ten příklad nějaký, aby dával smysl, není úplně triviální s tím přijít. Přišlo, že ten anagram game by mohl být takový jakoby, jako základ dostačující. Ukazuje tam, jak se používají ty service provideri. Ukazuje tam strukturu to, té aplikace, jak může vypadat. Ono po kompilaci je to vidět tady v modules. Co jsem nezmínil a může být zajímavý, tak od Java 9, pokud mám modularizovanou aplikaci, tak jsem schopný pustit modul. Jo, můžu říct, že se má pustit modul nebo aplikace s tímhle s tím jménem a ono nějaký ten modul má definovaný application name, to se najde a pustí. Jo, nebo když chci pustit main classu z nějakého modulu, tak, tomu, tak se to pouští přes Java název modulu lomeno název třídy. Jo, už to není Java main třída, ale musí tam být i ten modul. Tady s těmi moduly souvisí taková věc, které se říká multi-release jar. A to s tím souvisí, nesouvisí. Já bych řekl, že souvisí. Jde o to, že Java 9, tím jak se dělala strašně dlouho a přináší tady tu zpětnou nekompatibilitu ve smyslu té modularizace, která může všechno možný rozbít, tak bylo potřeba nějak vyřešit stávající aplikace, jak těm starým aplikacím umožnit fungovat na Java 9 a novějších. Že ty aplikace by typicky chtěly nějakým způsobem používat nový API a všechno, ale musí podporovat osmičku. Tak se přišlo tady s tím multi-release jarem, je to vlastně rozšířený formát jar souborů, tak, aby umožňoval koexistenci různých verzí class souboru. Obsahuje navíc verzovaný adresáře. Tohle z toho si ukážeme na jednom z projektů, na kterých pracují. JaxWS Ara je to implementace pro web servisy v Javě, referenční implementace. A jeden z modulů, který tady máme, je nějaký modul RT, runtime, prostě takový to jádro. Tohle to jádro jsou to soupové web servisy, to znamená, oni potřebují pracovat s XML katalogem. No. XML katalog, nevím, do jaké míry znáte, neznáte, ale to API nikdy jakoby v JDK přímo nebylo, respektive bylo, ale bylo neveřejný. Jo, takže tady v předchozích verzích se to řešilo tak, že existovala nějaká knihovna XML Resolver, která byla v Mavenu, dala se použít a třeba na IBM JDK bylo nutné ji použít. Bez toho to nefungovalo. IBM JDK nemělo tady ten XML Resolver. Možná mělo nějakou jinou implementaci, ale to by zaznamenalo jinak to napsat a tak dále. Prostě používal se tady ten XML Resolver. JDK 9 došlo k tomu, že udělali katalog API, které nahrazovalo tady ten XML Resolver. A teďkom tady to JaxWS Array, tento projekt, se dostal do situace, kdy
byl součástí toho JDK, ale zároveň musel podporovat předchozí verze JDK. Jo? Není to tak, že by JDK si, nebo Java SE team si udržoval vlastní kopii nebo fork tady téhle knihovny, kde by si dělal svoje změny. Je to tak, že je jenom jedna verze repozitory, jedna verze projektu. No a my jsme se nějak museli poprat s tím, jak zajistit fungování na osmičce, na devítce a zároveň splnit požadavky JDK. V tomto nám právě velice pomohl tady ten multi-release jar. Jo, tady ta funkcionalita. Na úrovni zdrojového kódu to vypadá nějak takto. Je to Maven projekt, kdy máme nějaký standardní Java source folder a pak je Java MR, což je verze pro Java 9 a novější. No. Tady někde máme nějaký XML katalog. Jo, tady je vidět, že prostě používají se nějaké nové API JDK 9. Když to srovnáme s předchozí verzí Vsetil. No, tady někde seš. Tady. XML katalog util. Stejná třída, stejný package, jenom prostě v jiném source rootu. A liší se tím, že tady je prostě použitý nějaký internal, něco, co je prostě implementačně závislý na JDK. Zatímco nová verze už využívá z nějakého nového API. Když se podíváme, jak vypadá potom ta binárka, tak je to jeden jar, který má podmeta.inf versions adresář, číslo verze, pro kterou je to určený. No a tady máme jednu verzi této třídy a tady někde bude XML util, tady je druhá verze. Takže na Java 8 se to, co je pod meta.inf 9, úplně ignoruje, protože Java 8 tomu nerozumí, že jo, neví, co s tím má dělat. Pokud si někdo nenapsal nějaký class loader, který by tomuhle rozuměl, což se taky děje, konkrétně tohle se dělo třeba v JaxB referenční implementaci, ale tam ty třídy nebyly pod meta.inf, tam byly trošičku jinde schovaný. Ale byly tam dvě, tak bylo tam také nějakým způsobem řešeno to, že byly dvě různé implementace. No a na Java 9 to funguje tak, že se napřed podívá, jestli mám verzovanou třídu, pokud mám, použiju tu, pokud ne, použiju nějakou defaultní. S tím custom class loaderem znamenalo to, že on nějak aliasoval ty klasy, nebo jakoby nějak? Ten class loader měl přetížený define class a když přišel požadavek na loadování třídy nějaké a byl nastavený nějaký jiný kontext, tak ten class loader věděl, že se má podívat jinam. No, něco takového. Ono vůbec tady v tom JaxVS a v JaxB tím, že se to dalo do JDK ve verzi 5, tuším, tak vznikla spousta problémů. Spousta věcí, kdy to API toho JaxB nebo JaxVS se vyvíjelo poněkud rychleji než to JDK samotný. A teď nastávaly problémy, jak použít to nový API se starým JDK. Řešením bylo endorsed, použití nějaké endorsed dirs property nebo Java endorsed mechanismus jako takovej. Problém tady nastával, že to nikdo nechtěl dělat. Načež reakce teda tady
tady toho týmu v té době byla taková, že přišli prostě s nějakýma tady těma class loadovacíma trikama, kdy ten runtime zjišťoval, jakoby, co má na class path, co nemá na class path, a když tam našel něco, co vypadalo novější, tak prostě zahodil všechno, co loadoval z JDK a loadoval si to po svým. No. Takový trošku harakiri, ale nějakým způsobem to fungovalo. Naštěstí teď se toho můžeme zbavit. To velice usnadní jakýkoliv debugování a všechno. Jinak to, aby jsme vytvořili, jo, ještě aby to byl multi-release jar, tak v manifestu musí být přidáno speciální klíčové slovo multi-release true. Toho lze docílit při buildování, že jo, to už, ať už někdo má nějakou templateu, kterou kopíruje, někdo má nějaký Maven plugin, někdo používá AND, někdo, co to je? Gradle. A Bůh ví, co ještě. Jak dostat ten multi-release true sem? To už je věc druhá. Důležitý je, aby to byl multi-release jar, musí být takto označen. Jinak ještě tady k tomuhle, tím, že jsou moduly, a aby byla zpětná kompatibilita, tak vlastně, když se pouští Java, tak byl přidán nový argument, tak říkajíc modul path. Jo, můžu, když mám nějakou knihovnu, tak ji můžu přidat buď na modul path, nebo na class path. Když ji přidám na class path, všechno by mi mělo fungovat jak doteď. Kromě pominuli nějakých odstraněných metod JDK, což se týká zejména unsafe. Unsafe je taková šikovná knihovnička, která umožňuje přímý přístup do paměti a takovéto věci. Takže některé aplikace tohodlo využívaly ke zvýšení performance. V Java 9 se tohle to zakázalo, nicméně reakce publika či uživatelů byla taková, že to není úplně dobrý nápad, že to rozbije strašně moc věcí. Tak se to unsafe částečně přidalo zpět do té devítky a nějak, v nějaké formě, ale hodně osekané, tam ještě je. V 11 jsem nekontroloval, jestli je úplně odstraněno, ale minimálně funkcionalita byla hodně osekaná. Důvodem bylo zvýšení bezpečnosti. Jinak, když je to na modul path, hledá se modul info, případně v manifestu lze též použít automatic module name, klíčové slovo, a hledá se to jako modul, chová se to jako Java modul, to znamená se všema výhodama, nevýhodama, co k tomu náleží. Pokud to dám na class path, ten samý jar, tak se bude chovat jako doteď klasická knihovna na class path, nehledě na to, jestli tam má modul info nebo nemá. To modul info, ten modul info deskriptor má ještě tu vlastnost, že samozřejmě musí být kompilovaný devítkou. A když potřebujeme fungovat na osmičce, tak ta osmička ho nepozná a ignoruje ho, takže ho tam můžeme mít. V multi-release jaru, zase co je ve verzovaných adresářích, musí být kompilováno tou danou verzí JDK samozřejmě. To, co chceme, aby fungovalo na starších, tak to u starší. Tak, něco dalšího k tomu multi-release, to je takový asi jednoduchá věcička. Když to říkáte, že to bude muset kompilovat starším, to při tom buildování si to udělám, nebo musím to udělat z buildovat a pak to tam nakopírovat manuálně? Maven na to má nějakou guidu, a má nějaký návod a v tom návodu říká, že mít jakoby, když mám to modul info, tak to dám, tak mít dvě kompilační exekuce, jednu exekuci s targetem, já nevím, třeba devítky, to mi nakompiluje do devítky,
a následně defaultní kompilací, tuším tou osmičkou, sedmičkou nebo něco takového s přepínačem release. A ono mi to překompiluje to, co už předtím zkompiloval, ale jenom to, co mu řeknu. Dobře, ale když by na prostředí nainstalovanou jenom jednu javu, například tu devítku, tak to osmička se mi udělá? Udělá. Je potřeba tomu dát argument release 8. Dobře. Nebo release 7. Bylo definováno, že tady ten release argument podporuje, tuším, 4 verze zpětně. 4 nebo 5, něco takového. Na devítce vím, že se podporuje ještě 6 a 5 už ne. 5 už to prostě nepozná. Jo. Na 11 můžeme se podívat, jak to vypadá na 11. Jestli to tady mají napsaný. Ne Java, ale Java. Release. Jo, ještě má taky 6. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Starší už nejsou podporovaný. Tady ten release přepínač. Ten v podstatě je zkrátka pro source a target. Dříve jsem muselo použít pro tu cross-kompilaci source ten a ten, target ten a ten, teď se použije ten release. A ten release přepínáč by měl zajistit to, že se to bude, že ta kompilace proběhne i proti tomu API té verze JDK. Jo. Na osmičce třeba, když jsme chtěli kompilovat pro sedmičku, tak aby se to chovalo správně, tak bylo potřeba nastavit nějakou bootstrap class path, třeba pro ant. No a na devítce pomocí tohohle release přepínače už by to nemělo být potřeba. Jedna jediná výjimka, která tam je, je problém s věcmi, které se nacházely v Tools Jar. Tools Jar jako takový byl odstraněn a ne všechno má ekvivalent v Java modulu. Typicky, tuším, my jsme na to narazili při použití Comsan Source balíčku, což je JavaX Annotation Modeling, tuším, nebo JavaX Modeling. Prostě API, který pracuje se zdrojovým kódem a umožňuje, já nevím, třeba v NetBeansech se to používá na takovou tu inkrementální kompilaci. Ono to API tam je, ale na devítce už se k tomu nedá dostat. Takže je potřeba to tam dostat nějak externě. A nebo opravit tu třídu, která to používá, což znamená víceméně přepsat to API. Což není dobrá varianta. Tak. To byly takové asi ty dvě největší změny, nebo ta jedna hlavní největší, kterou stálo za to zmínit. Samozřejmě v devítce nastaly taky nějaké změny jazyka. Toho, co jazyk umožňuje, co umí, co neumí. Mám tady pár takových věciček zmíněných, na které si můžem ukázat na příkladech. Tady to všechno zavřu, close all. Tak. Mám tady dva projektíky, jeden je na Java 8, jeden je na 11. To, že tady je modul, to si nevšimejte, to není až tak důležitý. Důležitý je, že tady mám třeba takovouto třídu. Teďkom, když ji zkompilují, jestli to tady někde bude vidět, ukažte larger. Tak. A teď mi to říká nějaké varování. Pro nás
vás je zajímavé tady to varování. A mi to říká, že prostě můžu něco pokazit, něco se na hladu může dostat špatného. Řešením tady tohohle problému většinou bývá použití této anotace Save Vararks. No, jenomže na osmičce nám to nefungovalo. Na osmičce nám to řekne, že to nemůže být, že tato anotace nesmí být na nefinální metodě. Což v případě private metody nedává úplně smysl, že private metoda tu neoverrideuju, takže to moc smysl nedává. A tak v devítce už se to opravilo. No, tady už žádné varování není. Tady už je to všechno v pořádku. To je jedna drobnost. Další drobnost, která byla zmíněna, je třeba try with resources. Try with resources má takovou tu věc, že můžu definovat stream, který používám jako resource. A pokud implementuji nějaké to autoclosable, tak nemusím nic řešit. V existujících knihovnách hodně často bývá, že mám definovaný nějaký ten stream jako proměnou. No a v tom resources bloku bych chtěl použít tu proměnou. No. Já vím, že ono to jaksi nejde. Že? Tady mi to nějak spadne, tady to prostě nesmím použít. No. Nicméně, když vezmu to též na 11, nebo na 9, tak už to začne fungovat. Tady to vylepšení spočívá v tom, nebo ta změna spočívá v tom, že pokud proměna, kterou použijí jako tady ten resource, je effectively final, pak to lze použít. Pokud kompilátor rozpozná, že ne, že to je prostě nějaká proměna, se kterou si neví rady, nebo se s ní dějí nějaké složitější operace, tak se to nestane. Tak mi to nedovolí. Další věc, která byla změněna, je třeba v interfejsech, že osmička přidávala default metody, což je krásná věc, ale pokud mám nějaké, tady mám úplně nějaký primitivní příkládek, nějaké dvě metody, které mají nějakou, dalo by se říct, téměř identickou implementaci a lišejí se třeba nějakou jednou malou drobností, tak v té osmice musím udělat copy-paste. Což není dobrý, že jo. To, pak mi někdo zadá chybu, tady je chyba, člověk to tam opraví, ale už to neopraví na tom druhém místě. No. Takže v té devítce se přidala možnost mít privátní metody v interfejsu. No. Samozřejmě může být i statická. No. To už ničemu nevadí. Když jsem to včera ukazoval kolegům a procházeli jsme, jakoby, co tady budu prezentovat a nebudu, tak jedna z poznámek byla, potřebujeme vůbec třídy? Když už všechno může být jakoby v tom interfejsu. Samozřejmě nějaký význam to má, že jo, zejména pro ty existující aplikace nebo v Javě jako takové pro ten collections framework, kdy chci, aby všechny množiny měly nějakou operaci nebo takovéhle věci, jako význam to má. Ale jako opravdu tady vyvstává otázka, jestli má smysl potom to rozdělení na interfejsy a třídy a takové stále to. Stále nemůžu interfejsy mít privátní datové typy? Nebo datové typy? Musím mít privátní, no. Určitě nemůžu stále udělat tady, já nevím, private string x, tohle to neudělám.
Furt nemůžu mít proměnný, jo. Můžu mít privátní metodu, ale nemůžu mít privátní field. Ale můžu ho mít tuším public, že jo. To by nemělo ničemu vadit. Nebo vadí to něčemu? Ještě furt to můžu mít jako private statický. Jo, musí být asi. Tak. No. Ale když ho dám private, placem, tak už to nejde. Čtvrtou drobnou změnou bylo, řekněme, že mám nějakou takovou abstraktní třídu s nějakým typem, který neznám. Respektive který můžu dodat při inicializaci. Mám tam nějakou metodu join, nic hloupějšího mě nenapadlo. No a teďkom Java 7, tuším, vynalezla Diamond operátor. Tady tohle si se tím zakomentuju. Že při inicializaci prostě nějakého fieldu, nějaké proměnné s generixem, na druhé straně nemusím uvádět typ, on se rozpozná. Ovšem, nevím, proč to tady, na osmičce, kde jsem, tady. Na osmičce, pokud se jedná o anonymní implementaci nějaké třídy, pak ono to nějak neumí, ono si to moc nekamarádí. Když tady dám string, jak to funguje, když ho odeberu, tak ne. Zprav se. Jo. A to byl jaký důvod toho? Ono, nevím, proč tady to nebylo umožněno, jakoby zpočátku, od začátku, ale řekl bych, že to mohly být časové důvody. Jo, tady devítka už tady rozpozná typ, který tady je použit, takže na devítce už můžu krásně. Jo, bez problémů to funguje, ale ne, taky to nefunguje vždycky. Ono to musí být schopno najít ten typ, který se má použít. Jo, že tady je to jednoduchý, že jo? Tady mám string, takže tady je to jednoduchý, ale můžu vám tady ukázat jednu takovou zajímavou třídu. Někde tady bude. Já jsem to první právě pochopil naopak, že v té novější to nešlo. V té nové to jde. Ta, jo. To jsem si říkal, proč to nejde. Ale jako nejde to vždycky. Jo? Ono třeba v Eclipse Linku, já teda doufám, že si to nějak pamatuju. Tady jsou takové věci, když to začne fungovat, tak vám to ukážu. Kde se generixy používají opravdu ve velkým a i samotný kompilátory s tím měli problém to zkompilovat. Já nevím, doufám, že se mi to podaří najít. To bude někde tady, řekněme. No, něco takovýho. No. Nebo... kde by to mohlo být? No. Zkrátka, takovýchto věcí, i složitějších, je jakoby v tom Eclipse Linku použito víc a na jedné takové abstraktní třídě jsme objevili chybu v jednom z kompilátorů. Kdy, teď nevím, jestli Java to byl schopný zkompilovat a Eclipse kompilátor ne, nebo obráceně, ale byl tam nějaký problém. No, a ono... Tohle to už může být jakoby pro tu interferenci toho datového typu v případě nějaké anonymní třídy dost složitý a je efektivnější to prostě vyžadovat.
potom programátorovi, aby to tam napsal. Tak, to bylo tady. A taková poslední drobnost, která se změnila, je podtržítko. Použili jste někdy podtržítko jako identifikátor proměnný? Dost často je to použitý jako identifikátor pro exceptionu v catch bloku. Jo, že se napíše catch, nějaká ta exceptiona a podtržítko. A pak se neudělá nic, pak je tam, že jo, komentář, ignore. Jo. A nebo to dost často používali různý nástroje, které třeba generovali různý parsery a tady tyhle věci, s tím, že ty teda většinou byli rozumnější a dělali něco takového. Nicméně od Java 9 tohle to není prostě povolený identifikátor proměnné. Samozřejmě můžu mít dvě potržítka, jo? To už můžu mít, jo? To už projde. To zakážou. Jo, nebo... To zakážou příště. Nebo něco takového. Ale prostě jedno už mi neprojde. Takže tady už to, ta zpětná kompatibilita docela padá. Tady už to padá. Jo, tady už... Ono, na tohle z toho už připravovala Java 8, která... Když to zkompiluju... Už tady varovala, jo, že pozor, pozor, podtržítko je použitý jako identifikátor, jo. Ale neříkala, co se s ním má dělat. Jo. Řekala jenom pozor, pozor. A je to čistě jenom jako nějaké čitelnosti a toho kolu, nebo má to nějaký hlubší význam? Přesný důvod, nevím, ale nějakým způsobem se byla snaha tomu zamezit už z dřívějška a tady se to akorát dokončilo. A ono to moc nedává smysl, že jo? Jo, ono takovýhle věci dělají převážně nějaký třeba generátory JSPček, to můžou dělat, nebo nějaký tady tyhle ty věci, ale jako proč bych chtěl pojmenovat proměnou zrovna takhle? Nevím. Další nástroj, který JDK 9 přineslo, mimo to, že teda můžu takhle pouštět v 11 přímo nějaký zdroják, který se zkompiluje v paměti, tak tady jsem na 11, což nevadí, ono to je i v 9, je takzvaný J-shell. Co to ten J-shell je? On nám to poví sám. Je to vidět, je to vidět. Je to nástroj takzvaný read eval, umožňující read eval print loop. Jo, což je v podstatě můžu napsat jakýkoliv Java výraz a ono to umí interpretovat. Jo, je to jakoby tady ten J-shell, nebo přítomnost tady toho nástroje J-shell spolu s tou možností pouštět Java soubor přímo. Mně přijde jako takový ten směr usnadnit lidem učení se. Jo, nepotřebuju si vytvářet žádný složitý projekt na to, abych si vyzkoušel, co mi vrátí, já nevím, jaký je substring, hello, nebo něco takovýhleho, substring, 1, 2. No, jo, ty ještě to umě dobře napsat. Jo. Abych si vyzkoušel prostě nějakou jednoduchou metodu, nemusím si pouštět IDE, nemusím vytvářet projekt, nemusím vytvářet main třídu s main metodou a tam psát ten jeden řádek, který potřebuji vyzkoušet. Samozřejmě doteď byla možnost třeba pustit si nějakou aplikaci v debug modu, zastavit se v debugru a nějaký, třeba v NetBeansech se to jmenuje Evaluate Expression. IDEA určitě má něco podobného, v Eclipsech se to tuším řeší přes nějaký display nebo něco takového. Jo, ta možnost tady byla, nicméně tohle je mnohem efektivnější. Že? Na konzole byla vlastně protogruji, jo? No, přesně tak. Ano,
Ono, já mám takový dojem, že ten člověk, co stojí za Groovy, nebo stál za Groovy, se stal zaměstnancem Oracle a nějakým způsobem pracoval na tom, ale to nevím, to bych kecal. Ono by to šlo asi najít v jeho životopise nebo někde na webu. Ale jako je tady vidět prostě ta inspirace těma skriptovacími jazyky a snaha udržet tu Javu jako programovací jazyk, na kterém se programování učí. Jo, to svým způsobem byla vůbec idea samotného vzniku před těmi 22 lety nebo kdy. Kdy v té době se používal na učení Pascal a na objektové programování následně přišla právě ta Java. Cčko se zdálo pedagogům moc složitý, respektive C++. To se dobrá věc je pro globální používání. Já mám kolikrát si měl, že nepotřebuji nějaký substringy tam. Prostě, no, a nebo kalkulačku, že jo? Kolik je 5x5? No, no, kalkulačku. Kalkulačka je taky dobrá věc. No. Sami takovýhle šikovný věcičky s tím můžu dělat. Můžu si tady dokonce definovat metody a všechno možný. Jo. Kdyby tady tam napsat něco více řádkového, třeba právě na nějakou tu výuku. Třeba nějakou metodu? No, třeba tam normálně to tam bylo. Můžeme napsat metodu, co já vím. Public string hello string to. Return hello plus two. Máme metodu. Zavolali jsme a fungujeme. Dají se vytvářet metody, interfejsy, všechno. Jo, je to, já bych řekl, že to je na takový to prototypování, zkoušení si, ale někde v nějakém kódu je nějaká chyba, tak na to vyzkoušet si to rychle, je to velice užitečná věc. A jsi taky... Tohle? No, abych si mohl dynamicky vytvářet takhle něco. Určitě to jde, protože třeba v NetBeansech je možnost... A myslím, že ten JS shell má přímo nějaké API na integraci. Kdybych to tady z té metody volal, to, co jsem napsal v tom shellu. No. Aha. To si nejsem úplně jistý. Ono jde tomu shellu nastavit prostředí. Jo. Tady je nějaký env a jde tomu dát classpath, modulpath, addModules a tady takovýhle věci. Jo, můžeme se podívat, co tady máme. Kde to je tady? Že máme to, můžeme si vždycky vypsat, co tady všechno máme definovaný, jaký proměný, dokonce snad i nějakou historii toho, co jsme zkoušeli, jo, všechno to umí, ale tady to volání sebe sama, jako to si nejsem úplně jistý. Ono určitě to má nějaký integrační API, protože tady můžu si otevřít Open Java Platform Shell. Jo, a tady zjistil jsem, že mi to, že to moc nefunguje, protože já nevím, zkusím, já vím, něco takového, tak tady mě to nabízí prostě nějakou count completionu. To se stane. No, a tady to je nějaký rozbitý. Jo, zafungovalo. Z nějakého důvodu. Divný. Doteď mi to nefungovalo, takže ještě jste se zeptal. Jo, ale v těch vývojových nástrojích je zase výhoda toho, že mi to nabízí tu code completionu. Jo, to, co na tom příkazovém řádku jde taky udělat, ale evidentně ne hned. Ten JShell je užitečná věc na to, aby jsme si mimo jiné mohli třeba ukázat v praxi novinku nebo nové factory metody v collectionách. Ono těch API změn v SE9 byla celá řada. Jednou z nich byly právě tady ty statické factory metody v collectionách. Je to na listu, setu, mapě, metoda of.
pásnu tomu nějaký argumenty, který nesmí být null. No, nullou to tímto nekamarádí. Ale jinak tam můžu dát cokoliv a vrátí mi to immutable collectionu. No, když potřebuju prostě něco, nějakou collectionu rychle, tak je to šikovná věcička. Nicméně neměl bych tu collectionu jako takovou používat moc v operacích, které spolíhají na identitu objektů. Jo, to není dobrý nápad. On ten list, byť by bude obsahovat třeba stejné elementy nebo stejně se tvářící, nemusí být ten identický list. Jo, může to být jiná instance, s jiným pořadí elementů a tak podobně. Jo, takže cokoliv spolíhá na rovnost referencí, hashkódu nebo synchronizací, ne. Jo, je to nespolehlivý. Může to fungovat? Nemusí. Pořadí elementů je garantováno pouze pro list, což ale vyplývá už z podstaty listu, množina a mapa. Iterace je náhodná, prostě co si implementace usmyslí, že je správně nebo dobře, tak to udělá. Jak to můžeme použít? Můžeme třeba použít, já nevím, list. Dáme tady nějaký string, nebo takhle, list of 1, 2, 3, 4. A dáme si to do nějaké proměnné L. A když dáme takhle for each, zafunguje to. Unchecked call. No. Tak, co se stane teď? Jo, ale vypsalo to. Jo, 1, 2, 3, 4. Když uděláme to též, ale pro set, tak tady už je vidět, že to pořadí elementů je jiný. Jo, mapa je úplně stejná. Se chová stejně. Rozdíl je pouze v tom, že ta metoda of funguje nebo je definovaná v každém tom datovém typu asi v 10 variantách, kdy 9 z nich bere postupně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 argumentů nějakého typu a jedna z nich bere takový ten vararx, takový ty tři tečky, prostě libovolný počet. List a set je v tomhle stejný. Mapa střídá klíč hodnota. Jo, v mapě se bere lichý elementy jsou klíče, suchý elementy jsou hodnoty. A nebo samozřejmě, pokud to uvádím takhle, jakože v párech klíč hodnota, tak musím použít právě jednu z těch 9 variant té metody. A pokud chci nějaké neomezené množství, tak musím použít metodu map of entries. Tady tuto metodu, která má proměnný počet argumentů. Iterace je prostě nedefinovaná. Jo, může se měnit. Nějaké změny ve Stream API. Tady víceméně přibyly tyhle 4 metody. Take while, drop while, off nullable, iterate. Take while, drop while s predikátem, to znamená, mám-li stream, tak doteď šlo dělat pouze nějaké for each nebo něco takového. A tady ty dvě metody umožňují pracovat tak, že stream bude procházený, dokud bude nebo nebude platit daná podmínka. To vlastně jako u toho, že
že tam nikde nešlo, že v té osmičce. No, to, tam to nešlo. Tady dokonce přibyla metoda iterate, což svým způsobem umožňuje zbavit se některých forcyklů. Jo. Tady mám jenom takhle hlavičku, ale mám tady příklad, který jsem si radši napsal. Jestli ho najdu. Jo, tady. Já mám tady takovýhle jednoduchý příkládek. Podíváme se, co to dělá. Tak, vyhoď se, tak. Já mám tady nějaký. Volám stream a chci iterovat od jedničky, aby platilo, že hodnota i je někde menší rovna než 10 a i násobím třema. Jo, a v každém, jakoby v každé té iteraci to chci vypsat. Ale jenom při splnění té podmínky, že i je menší než 10. Jo, takže se mi vypíše 1.3.9. Nicméně to tež ale můžu napsat i ve forcyklu. Že jo? Ten forcyklus pak bude vypadat nějak takto. Jo, výsledek je stejný. Samozřejmě, abych ve forcyklu dělal něco takového, to moc smysl nedává, ale jako jsou případy, kdy musí člověk použít prázdný forcyklus, respektive jako je ten jenom se dvouma středníkama a takový, takže nepřekvapilo by mě, kdyby to někde bylo použitý. A pokud by na tom šlo udělat stream, tak to může být určité zjednodušení. No. Tak to je tady stream, pak off nullable, to je, když tomu dám null, tak dostanu prázdný stream, když tomu něco dám, tak dostanu stream s jedním prvkem, což je taky užitečný, nemusím řešit null checky. Z těch dalších vylepšení v devítce je to HTTP2, to už jsem zmiňoval. Původně se to plánovalo, pak se to dalo jako incubating module, kdy to tam v nějaké podobě bylo, ale nebylo to jakoby announcovaný moc. Byl zlepšený Javadoc, což znamená víceméně to, že ten Javadoc teďkom... tak, a je tady nějaký... zoom. Ne. Jedno, to není podstatný. Ten Javadoc teďkom tady obsahuje search field, takže když je něco, co hledáme, tak můžeme tady dát třeba Java util a on nám to najde, tu třídu, nebo ten balíček, což je užitečný. Druhá věc, která se tu změnila, celý je to HTML5. Jo. Takže možná jste se setkali takovej ten přepínač x.doclint.non, velice užitečná věc v existujících projektech, aby člověk nemusel nic dělat. Pokud to člověk nějak opravil, tak ten Javadoc už je HTML5. Validní. Unifikovaný logování JVMka. Přibyly nějaké nové parametry na příkazové řádce, pomlčka x, log a název nějakého tagu. A ten tag označuje, jaký subsystém toho JVMka má logovat. Publish Subscribe Framework, tady se jedná o třídu Java Util Concurrent Flow, která slouží, respektive přináší do Javy podporu pro Reactive Programming model. Unicode 8, taky nová věc. Housekeeping, tady tohle tady mám daný jako označení toho, že prostě v té devítce tím, že přibyly moduly, přišlo se na to, že některé technologie už nemají takový význam,
tak přibyla třeba anotace, nebo vylepšila se anotace deprecated, kde přibylo označení for removal. A to, pokud je nastavený na true, tak to říká, že ta daná věc může být v budoucnu odstraněná, respektive ne může, ale bude. A některé věci takto byly označeny, aby se zachovala nějaká zpětná kompatibilita nějakou chvíli. Některé věci byly odstraněny hned, což byly zejména věci s unsafe, jak jsem zmiňoval. Změnila se struktura zdrojáků, spousta dalšího. Tady na tom URL, které je tady, je vidět seznam všeho, co se v tom JDK 9 změnilo. Jo, je to obrovský seznam. Jenom tímhle bychom tady mohli strávit týden, si myslím. Jo, z těch zajímavých věcí, pokud vás zajímá security nebo sekurita jako taková, tak od 9 je defaultně keystore ve formátu PKC S12, což by mělo být kompatibilní s většinou Linuxových systémů. Dříve to bylo něco jiného, tuším 6 nebo něco, ale to bych kecal. Teď od 9 je to prostě nějaká 12, která by měla být právě kompatibilní s Linuxama. Byl odstraněný JHead tool, spousta dalšího. Ono, pokud budete hledat, nebo pokud byste hledali nějaké prezentace na téma, co nového v JDK 9, najdete 20 prezentací a jenom 3-4 věci v nich budou společný. Jo, prostě byla to tak velká změna, tak dlouhá doba vývoje, že vždycky lze najít něco, o čem se dá něco říct. Je tady třeba tady to proces import statement, ne, proces API updates. Je třeba o tom, že Java, předchozí verze Javy moc neumožňovaly přístup k procesu, který běžel, jak by nešlo nějak zjistit, tuším, IDčko procesu a takovéto věci. Ty už by snad nějakým způsobem měly být získatelný. Ono třeba v Groovy byla taková věc, že mám string a na tom zavolám execute a ono mi to spustí to, co jsem v tom stringu napsal jako proces. To znamená, když tam napíšu bin bash, tak ono mi to pustí bash. To tady určitě nebude, ale nějaké změny tohoto charakteru se tady dají čekat. Co tady je dál takovýho? XML katalogy jsem zmiňoval. Logování, J-Link, odstraněný SHA1 certifikáty. Jedna změna, která se následně v 10 vrátila zpátky, byla v tom, že v 9 byly tuším odstraněný security certifikáty defaultní. Nebo něco v tomto smyslu, že JMX agent, takový ten JConsole command, na 9 nefungoval by default. Musel tomu člověk vytvořit nějaký certifikát a něco takového, v 10 se to zase opravilo. A spousta dalšího. Teď se podíváme na 10. Tady se začalo s time-based release verzováním. Asi nejdůležitější změnou, nebo nejzajímavější a nejviditelnější pro mnoho lidí je local variable type interference, to je rezervované slovo var. Nemusíme deklarovat typ, ona to ta Java pozná. Opět přibyly nějaká factory metody do setu, listu a mapy. Just-in-time compiler, thread local, kořenové certifikáty, které jsem zmiňoval.
tady to time-based release versioning v podstatě zůstalo stejné nebo podobné tomu, co v devítce, jenom se řeklo, že už nebude major, minor security komponenty, ale bude se to jmenovat feature, interim, update a patch. S tím, že tady platí, že feature odpovídalo major, nebo odpovídá major, interim, minor, update, security a patch je nový. A zatímco v devítce byla nějaká závislost mezi, nebo nějaký vztah mezi minor a security, tak od desítky už to není. Jo, s tím, že feature označuje feature verzi, zpětně nekompatibilní změny můžou být použitý, udělaný. Interim, pouze kompatibilní změny, update, odpovídá tak nějakým security fixům a patch. Já nevím, asi pro ty platící zákazníky nebo něco takového, těžko říct. Ale může si to v podstatě každý udělat svůj patch, třeba vydat si to jako svoje. Co jsem v té devítce nezmínil, tak je metoda, nová metoda v runtime třídě version. To je věc, která nám zjistí aktuální verzi. Může se to hodit, když já nevím, máme nějaký kód, který na 8, no, na 8 ne, ale na 9 se má chovat jinak než na 10 a na 11, tak můžeme použít i tu runtime třídu. Co je nejzajímavější změnou, tak je rezervovaný typ var. Není to klíčové slovo. Napadlo by vás někoho, proč je dobrý nápad, aby to nebylo klíčové slovo? Skoro. Můžu mít proměnou s názvem var. Tím, že to je rezervovaný, tak stále můžu mít... kde jsem? Tady jsem. Tak můžu mít něco takového, nemůžu. Ale můžu mít metodu var. Tak. Nicméně nevím, ale můžu mít takhle to bude. Můžu mít proměnou var, můžu mít možná metodu var, co se stane, funguje. Z toho důvodu se šlo s tou variantou, že to bude jenom rezervované slovo a ne klíčové slovo. A cílem je v podstatě usnadnit jakoby tu experience s tím vývojem. Samozřejmě to var nelze použít úplně všude. V desítce to lze použít v rámci metody pro deklaraci lokálních proměnných. Nelze to použít na úrovni třídy instančních proměnných nebo nějakých globálních. Jde to pouze pro proměnné. Jako parametry to nepoužít? Ne. V desítce ne. V jedenáctce taky moc ne, ale je tam jedno povolení. Takže tady na tohle asi příklad ani nemá smysl moc ukazovat. Ukázal jsem deklaraci. V podstatě to var tady je i nějaký jakýsi taky z historický vývoj toho, proč se to jmenuje var a ne let nebo něco takového. Vlastně nějak na základě analýzy jiných jazyků bylo rozhodnuto, že bude nejlépe použít var. Pokud by vás to zajímalo víc, dá se na webu najít. Dají se najít přesné důvody, proč to je takto. Collection factory metody. V devítce přibyly metody of, kdy se mohly vytvářet nové immutable collectiony na základě nějakých prvků, co mám.
V desíce přibylo copy of z nějaké kolekce, takže můžu ze setu udělat list a tak podobně. Platí pro toto stejný, co pro operace off. To znamená, jedná se immutable collectiony, nesmí být použito null, ani jako hodnota, ani jako klíč. Identity sensitive operace jsou takové nespolehlivé, iterační order závisí na typu, list ho zachová, set a mapa ne. Respektive nespolíhat na to. A s tou immutabilitou do kolektorů byly přidány metody tu unmodifiable list set a map. Čím se dalo by se říct, kruh uzavřel. Z dalších vylepšení v desíce experimentální Java-based just-in-time compiler. Tohle je známo taky pod označením Graal. Graal VM je projekt, nebo Graal jako takový je projekt, který vzniká v rámci Oracle Labs v Praze, Curychu a v Rakousku, v Linci převážně. A jedná se o alternativní implementaci JVMka a Just-in-Time kompilátoru. Je zaměřený na performance, snaží se věci dělat trošku jinak, než bylo zvykem. A většinou na dost konferencích je tomu věnovaná alespoň jedna prezentace. Většinou ji dělá, často ji dělá Jaroslav Tulach, což je člověk, který stál dlouhou dobu za Nedvíncama. Teďkom působí v Oracle Labs právě tady na tomto projektu. Jinak z dalších věcí, Red Local Handshakes, kořenový certifikáty, to jsou takový ty defaultní, že znova přibyl takový ten cacerc file a JMX by mělo zase fungovat. Housekeeping, tady došlo ke sjednocení repositories. V devíce ještě fungovaly repozitory jako Mercurial Forest, kdy prostě byla nějaká main a projekty měly každý svoji repozitory Mercurialovou a nějakým způsobem se to skládalo. Prapodivným, tady se to všechno sjednotilo pod jednu. Když se podíváme, co přibylo v té desíce, tak toho opravdu moc není. Jo, zase je to na webu, těch věcí důležitý var, zdrojáky JDK skončily v jedné repozitory, garbage kolektory, v podstatě ten just-in-time compiler s tímhle trošičku souvisí a ten grál a ta práce jsou, je na grálu, že bylo potřeba ty garbage collectory nějakým způsobem unifikovat, sjednotit, udělat proto API a tak dále, tak to všechno se dělalo v té, ve verzi 10. Odstranilo se Java H, což je pro nějaký to Java Native Interface. A to je asi tak všechno. A v podstatě od této verze od desítky platí takový ten půlroční release cyklus. No a jak teda budou se dělat ty hledry do toho nativé řešení? Asi ručně. Můžeme se podívat, co tady k tomu píšou. Motivace... Javak by to měl umět. Jak? Javak. Normálně kompilátor by to měl umět. Jo, případně by tam mělo být něco v Java X Tools. Jo. Tak a nyní se dostáváme k 11. Long term support. Tam jde o to, že jo, 9
vydáním desítky, skončila na platnosti, bylo to po půl roce, desítka to též. A ten modul systém, který vznikl už v devítce, firmy nebo platící zákazníci nebo takoví ti, co chtějí poskytovat aplikace za peníze, tak těžko budou fungovat na něčem, co není podporovaný. Jo, aby se mi něco měnilo pod rukama, to mi přidává na nákladech celkem dost výrazný prostředky. Oracle se nějakým způsobem rozhodl, že půjde obdobou Ubuntu třeba, dle mého názoru. Ono to Ubuntu má taky jakový ty půlroční cykly a pak jednou za čas má long term support release, který prostě funguje několik let a ty normální jsou, já nevím, tuším půlroční, tak asi vize je nejspíš tady tohoto charakteru. A s tím souvisela změna licence, kdy do desítky se jednalo o tuším Oracle Binary Code License, něco takového. V podstatě Oracle JDK mělo nějakou svoji vlastní licenci. Od jedenáctky v rámci nějakého toho housekeepingu došlo k tomu, že spousta těch věcí, co byla specifická pro Oracle JDK, ať už se to týkalo Java Mission Controlu, nebo Flight Recorderu, nebo Visual, VM a tady těchto nástrojů, tak byla poskytnuta projektu OpenJDK. A čímž došlo k tomu, že OpenJDK a Oracle JDK jsou v binární podobě téměř identické. Tím pádem uživatel si může vybrat, jestli chce použít jednu nebo druhou verzi, jestli chce verzi OpenJDK pod licencí GPL2 with ClassPath Exception, nebo Oracle JDK, za kterou sice zaplatí, ale bude jim podporovanou. A jediné významnější rozdíly, ten zásadní je v instalátoru. OpenJDK má zip nebo tar, zatímco Oracle JDK má klasický instalátor a nějaké opční příkazového řádku. Tuším, jednou z nich je pomlčka XX, dvojtečka, use commercial features, něco takového. To byl extra přepínáč v předchozích verzích JDK, kterým se dalo říct, že to JDMko má zapnout komerční funkcionalitu. Za niž ten, kdo ji používal v produkčním prostředí, by měl platit. To se týkalo třeba, pokud chtěl někdo použít Flight Recorder v předchozích verzích Javy. Zmiňuji tady Flight Recorder, neřekl jsem, co to je. Je to v podstatě performance monitoring tool, který přidává na profiling tuším 1% overhead oproti normálnímu běhu aplikace. Jo, dělá nějaký memory dumpy, sleduje různý eventy v systému, dá se to všelijak možně nastavit, vypadne z toho nějaký report, který si můžu v Java Mission Control otevřít a vidím tam, co se dělo. Všechny možné informace. Můžu si zapnout nějaký logování, vypnout. A takový, jako pokud se hledá nějaký memory leak, může to být užitečný, případně použitelný, pokud mám nějakou webovou aplikaci, třeba na WebLogicu konkrétně, tam to funguje právě pěkně, která že jo, na frontendu je nějaký servlet, který volá x knihoven a leze třeba někam do databáze, tak v tom skrze ten Flight Recorder jsem schopen dohledat jeden konkrétní request a říct, že mě zajímá ten request, co všechno dělal. Takže já uvidím v tom kvantu informací, si to můžu vyfiltrovat tak, že uvidím jenom tu cestu toho jednoho requestu. Kde se co volalo, kdy se co volalo, co tam bylo vidět, co tam nebylo vidět a tak podobně. Local variable syntax for lambda parameters, to je to, na co jsem narážel, že var
možnost použití VAR rezervovaného slova byla rozšířena. A na to tady mám také příkládek, protože ať si to umíme dobře představit, kde seš tady. Tak. Já si tady v tom JShellu udělám jednoduchý interface. Nechce se mi to vypisovat, tak to takhle nakopíruju. Mám interface. Tak, a teďkom definuji si anonymní lambdu. A od verze 11 tady už můžu použít var. Napadá vás, nebo napadl vás důvod, proč bych tohle to chtěl udělat? Proč bych tady chtěl mít deklarovaný typ? Je jenom jeden důvod, a to je, kdybych tady chtěl použít nějakou anotaci. Anotaci můžu použít pouze tehdy, pokud tady následuje definice typu. Ale pokud tady nemám definici typu, tak nemůžu použít anotaci. A já zase jakoby nechci definovat ten typ přesně, tak umožnili právě z tohohle důvodu použitelnosti anotací v těchto těch případech použít rezervovaný slovo var přímo takto. Takže tady máme vytvořenou nějakou lambdu a teď ji zavoláme. Tak se nám tady zavolalo. Čau. To je změna jedenáctky. HTTP klient, to je to, co jsem zmiňoval, že v 9 se přidali, ale pak to odebrali, nechali to jako incubating, v 10 se to rozšířili, v 11 se to celý přepsali a dokončili. A ten klient v 11 oproti těm předchozím využívá těch, toho reaktivního API, který bylo přidaný v 9 a je to nebo umožňuje asynchronní volání, což ty předchozí implementace neumožňovaly. Byl přidaný no operation garbage collector. To je taková věc, která jakoby na jednu stranu nedává moc smysl. Na co bych chtěl garbage collector, který nic nedělá, jenom alokuje paměť. Ale dává to smysl v případě, kdy chci testovat performance nějakých aplikací třeba. Jo, v momentě, kdy garbage collectoru dojde paměť, Java spadne. Takže z pohledu performance testování to může mít celkem dobrý význam nebo dobré využití. Další může být třeba, co se stane v extrémních nebo v krajních případech, jakoby když dochází paměť, jestli daná aplikace po sobě umí nebo neumí nějakým způsobem uklidit a takovéto věci. Další novinkou v 11. Unicode 10. Do 9. se přidala Unicode 7.8, v 11. přibyla 10. Flight Recorder jsem zmiňoval a 11 také dokončuje to, co započala ta 9 ve smyslu odstranění věcí, které Java tým nechce, aby byly v Java SE. Týká se to zejména teda Java EE modulů a Corby. Tuším, že to postihlo taky Java FX. No, to tam není. Jo, ta taky byla odstraněná a je jako separátní download. Což nám na straně Java EE velice usnadňuje život. Protože jestli třeba používáte konkrétně to JaxWS nebo JTA,
Java transakce, nebo případně ještě takový ty krásný anotat, takovou tu krásnou anotaci generated, predestroy a postconstruct a tady ty věci, tak oni od verze 5 nebo 6 byly v Java SE i v Java EE. V Java SE byla třeba u JTA část jednoho balíčku, na straně Java EE byly nějaké dvě třídy v tom stejném balíčku, ale prostě na straně Java EE. Při přechodu na 9 a na moduly tohle to byl obrovský problém pro nás, protože JTA API jako takový třeba nebylo modularizovaný ještě a pokud jsme záviseli na tom JTA, tak jsme nebyli schopni to správně použít. Muselo se to řešit různým patch modul a tady takovýma věcma. Nakonec se vydala nová verze, která definovala module name a šlo to override now. Nicméně to je jeden problém. Druhý problém, Jax se definuje právě Java X annotation modul, kde jsou anotace takovýto predestroy, postconstruct. A tyhle anotace jsou na Java 9 a 10 v modulu Java X XML vs annotation, což nedává moc smysl. V 11 to bylo odstraněné a v JaxWS jako takovým se ten modul přejmenoval na Common Annotations, něco takového. Takže jakoby to odstranění těch modulů z Java SE 11 usnadnilo život jakoby nám v tom, že můžeme smazat spoustu kódu. Potíž je třeba s korbou, kdy je potřeba nějaká implementace korby. Korbu teď poskytuje implementace tuším Glassfish. Glassfish aplikační server má nějaký podprojekt, který implementuje tu korbu. A to je ta implementace, která by měla nahradit tady ty moduly. Do jaké míry je použitelná, můžu říct z vlastní zkušenosti, že to ne úplně funguje, jak by mělo ještě. Z dalších novinek, co tady jsou, tak dost věcí se týká security, ať už je to Transport Layer Security 1.3, nebo nějaký šifrovací algoritmy, to je nějaký ChaCha 20. Tak tady tyhle věci týkající se security byly aktualizovány. Novou garbage collector jsem zmiňoval. Nest-based access control. Na tohle to narazíte třeba, pokud používáte někde ASM knihovnu nebo nějaký bytecode generátor nebo nějaký nástroj, který čte bytecode, tak bylo přidáno do bytecodu nějaké nové označení, kdy to souvisí jakoby s inner třídama a s inner interfacema, kdy by nebyla ta vazba úplně taková, jak by měla, tak tady tohle to řeší, tady tu vazbu mezi jak se tomu říká, obalující třídou a inner třídou. Je to kvůli zpřístupnění proměnných a tak dál a tak podobně. Unicode Flight Recorder. A samozřejmě to, co jsem ukazoval úplně na začátku, možnost pouštění jednoho souboru. Musí se jednat o jeden soubor a z něho se spustí první třída, která se tam najde. Jo. Může tam být definovaný klidně 20 tříd, někdo to tak dělá, ale musí se jednat o jeden soubor. Ta kompilace potom probíhá v paměti a pustí se to jakoby z paměti. Je možný to pouštět taky jakože z jak bash script, když si napíšu takový to hash vykřičník,
dám cestu k Javě, usrobím Java, cokoliv. Musím použít parametr source, kterým řeknu, jaký source level to je. I když je to 11, musím napsat 11. Samozřejmě Bash třeba tady umožňuje nějaké parametry, to tady můžu zadat taky. Tomu skriptu můžu dát, jak jsem tady ukazoval, tady ten hello, tak tady můžu napsat jakýkoliv parametr a ono se mi to tam předá. No, nemusím to nějak řešit, prostě ten skript to předá správně. To stejný by mělo zafungovat i když to udělám takto. Jo, já tady musím udělat. Taky zafungovalo. Ten J shell, ten jak má v sobě ty, když tam definujete nějaké metody, tak to opravdu skončí, když se upustí ten J shell. Jo. Ale umožňuje to save a load. Jo, takže je možný mít připravený nějaký textový soubor, v tom JShellu si ho nahrát, je možný definovat si vlastní class path, modul path, cokoliv. Takže jakoby, to prostředí lze nastavit, jak je třeba, a pracovat s tím, jakoby, ne. Tak, to bylo asi tak všechno. Na závěr se můžeme podívat na to, jak... Jo. Tady jsem v devítce. A tady se můžeme podívat... A tady jsme v jedenáctce. Když se podíváme na to, jaké nástroje nám v jedenáctce zbyly, tak jich je o poznání méně. Spousta věcí byla odstraněná. A z toho, co jsem nezmínil a bylo odstraněno, je třeba Java plugin. Takový ten do browseru. Jo, nebo tuším Appletu se tohle dotklo. Dotklo se to... Applety, webstartu, taky, YNLP tady nevidím, JRun script tady ještě je, Neshorn, takový ten JavaScript interpreter, tak ten byl označený za deprecated v 11. IDLO, to je taková ta korba, nějaký korba server tuším, ten už není. Java jsem zmiňoval, je pryč. Java VS, to je ten Java Web Start, už taky není. JCMD, to je, znáte to někdo? Ptám se, setkali jste se s tím někdo? Použili jste to? Nepoužili. Chyba. Tady to JCMD, to je užitečná věc. Pokud vám třeba běží nějaká aplikace a vy v ní chcete třeba za běhu nastavit systémovou property. Tak tady tohle JCMD vám to umožní. Umožní vám v nějakým JVMku, který běží na vašem stroji, zapnout logování za běhu. Jo, neumí to teda úplně všechno, ale jsou věci, které jsou povolené a které to zvládne. Vypíše vám to informaci o tom JVMku, na kterým daný proces nějakým způsobem běží. Myslím, že s tím nezabírá hýb, že? Taky se dá. Taky se dá, no. Samozřejmě dá se použít i debugger, že jo. Když to mám puštěný v debug módu, zastavím se někde v debuggeru a přes nějaký evaluate expression taky můžu, ale tohle je takový zajímavější. Nejsem závislý na tom, aby to bylo debug módu puštěný. JDEPS jsem zmiňoval, co ještě tady
J-Link, J-Map, tuž ne, J-Head zmizel a ten už zmizel, koukám, kde více. J-Shell, J-Web Launcher je pryč. A korba sice zmizela, ale zůstalo RMI v nějaké podobě, osekaný. A takže tady je vidět prostě, že to čištění, ten cleanup toho se snažilo být celkem důkladný. Když se podíváme třeba na LIP, jak se změnilo, tak tady už nemáme deploy, což se týkalo Java control panelu, to je taková ta věc, co byla v systém preferencích třeba. To už by být nemělo. Mission control, v 9 to ještě bylo, v 11 už to není. Java flight recorder taky ne. No. Jo, ale tohle jsou jenom, jo, flight recorder, ten v 11 přibylo API, pomocí kterého se aplikace může integrovat do toho flight recordu. A tady jde o to, že vy můžete mít nějakou aplikaci a chcete být schopni ji monitorovat. Že dřív se to řešilo, nebo jeden ze způsobů, jak tohle to řešit, je třeba JMX, kdy prostě si definuji nějaký MBIMI a skrze toto nějakým způsobem monitoruju. Klasicky logování, případně existuje technologie DMS, nevím, jestli to není jakoby Oracle, nějaký placený produkt nebo něco v tomhle smyslu, ale prostě v JVMku jsou nějaké senzory, na které se lze připojit, když je potřeba něco tam poslat. Ten flight recorder, ten definuje API, pomocí kterého lze implementovat vlastní události, vlastní logování ve vlastní aplikaci, takže lze pomocí, tuším, nějakých anotací, můžeme se podívat, jak ono to tady je. Já jsem to zrovna shodou okolností tuhle věc jsem použil asi tak před 2 lety, když ten flight recorder byl ještě proprietární a já jsem si s ním trošku hrál. Tady JDK, Java Flight Recorder. Jsou tady třídy, které umožňují vytváření událostí a obsluhu toho flight recorderu. Takže v podstatě tady jsou nějaký listener, eventa, event factory. No a tady si vlastně můžeme filmovat vlastní události, vysílat je, jakoby poslat je, zavolat nějaký producer. No a přesto JCMD si ho zaběhu třeba můžu zapnout, že to chci, aby ty eventy se trackovaly. A z toho mi vznikne nějaký soubor se záznamem a to si jsem v Java Mission Controlu schopný zobrazit a podívat se, co se mi v aplikaci děje. To zase taková jeden z dalších způsobů pro monitorování aplikací. Jo, to byl ten flight recorder. A jinak ten, to už by mělo být taky v rámci OpenJDK. A když se podíváme na JMods, tak vidíme, že 11 už nemá Java FX. Má tady, má jí, ale nemá korbu. Ta zmizela. Přibylo JavaNet HTTP, což je právě ten HTTP klient. Tady by někde mělo být nějaký XMLVS, no třeba tady Java XML bind, VS annotation, VS, to už tady jaksi nevidíme. A evidentně to vypadá, nebo
Zdá se, že ta jedenáctka je prostě taková ta vyčištěná, dodělaná verze devítky, kdy ten release verze 9 spočíval primárně v tom, aby se dalo komunitě, lidem něco, na čem si můžou začít hrát s tím modul systémem, začít hlásit chyby, aby to nebyly prostě nějaký early access buildy, který si někdo musí stáhnout, ale aby to bylo něco trošku stabilního, aby se vychytaly ty mouchy, který se snad, doufejme, v té jedenáctce podařilo nějakým způsobem doladit, vychytat. A ta jedenáctka by v tuhle chvíli měla být něco, co je stabilní a mělo by se používat. Tak, otázky. Napadají vás ještě nějaké otázky, věci, které byste se rádi zeptali týkající se tady té Javy 9 až 11? To LTS teda má ten support, vytročí support? To bude podle mě další, to nevím. Nevím. Nevím, jak je to tam nastavený. To bych kecal. Ano, s těma číslama verzí, napřed to byla jedenáctka, pak se to jmenovalo 18.9, teď je to zase jedenáctka, někde se dá ale stále najít, že se jedná o verzi 18.9, že to číslování odpovídá tomu, co má třeba právě Ubuntu. Jo, Ubuntu má taky takový ty 18.3, 18.9. Eclipse na tohle číslování velice podobného charakteru taky teďkom přešli. Oni měli, že jo, oni mají vždycky označení releaseu nějaké klíčové slovo, které začíná prvním písmenem následujícím po prvním písmenu předchozí verze. Takže byl Oxygen, Photon, což je nějaká verze 4.9, tuším. No a 4.10 už není nic na Q ani nic takového, ale jmenuje se 2018-9. No. Další verze by měla být 2018-12 nebo 2019-1, nevím, něco v tomhle duchu. No. Nevím, jaká je motivace k tomuhle, ale když si to tak někdo rozhodl, tak to tak bude. Dobře, tak jestli nejsou žádné další dotazy, tak vám děkuji za pozornost a snad jste se něco dozvěděli.